Akademický senát Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze se zastal svého děkana Miroslava Ševčíka. Hrozí mu odvolání kvůli jeho zapojení do incidentu na protivládní demonstraci. Několik stovek lidí se tehdy pokusilo vniknout do budovy Národního muzea a strhnout z ní ukrajinskou vlajku. Ševčík tvrdí, že na místě jen pomáhal zraněnému. Senát přijal usnesení, že důvody pro Ševčíkovo odvolání nejsou dostatečné. V tuto chvíli je tak na rektorovi univerzity Petru Dvořákovi, zda využije své pravomoci a děkana odvolá. Rektor zdůrazňuje, že výzva k odstoupení děkana není reakcí pouze na jeho účast na víkendové demonstraci. Rektor si byl vědom určitých výhrad, které se objevily již při jeho jmenování do funkce děkana. Respektoval však vůli Akademického senátu Národohospodářské fakulty, který docenta Ševčíka zvolil a navrhl jej na děkana. Nicméně již tehdy vyhlášením morálně etických zásad dal jednoznačně najevo, jaké vystupování a chování bude požadovat od vedoucích pracovníků Vysoké školy ekonomické. A s námi ve vysílání je teď přímo děkan Národohospodářské fakulty VŠE Miroslav Ševčík. Přeji vám dobrý den. Krásný den všem vašim divákům. Překvapil vás závěr, se kterým přišel tento týden akademický senát? Čekal jste, že se vás zastane? No, podívejte se, já jsem dostal od vaší editorky paní Chmelové SMS zprávu, že se mám vyjádřit, jak pokračuje snaha o vaše odvolání, a k tomu bych řekl asi následující. Já jsem byl seznámen s výsledky hlasování Akademického senátu Národohospodářské fakulty naší vysoké školy k tiskovým prohlášením pana rektora, docenta Dvořáka, který se týkali mého odvolání z funkce děkana, tedy mé osoby. Hlasování je tedy vnitřním procesem, který probíhá u nás na fakultě a reagoval v podstatě na vystoupení, která nastartovala paní Koukalová z PR oddělení a pan rektor od 12. března 23. A tyto procesy byly nastartovány i přesto, že jsem pana rektora hned 12. března přesně v 11 hodin 23 minut v telefonickém hovoru, který trval 11 minut a jednu vteřinu, přesně informoval o tom, co se v horní části Václavského náměstí stalo, a zároveň se mu ten týden v 11 hodin 34 poslal vizitku doktora práv, který byl celé události přítomen, aby si mohlo věřit pravdivost mých slov. A o tom, že jsem poskytoval pomoc zraněnému člověku, o tom věděl, a myslím si, že by pomohl každý, kdo má jen špetku soucitu. A zároveň jsem panu rektorovi, členům vedení naší školy, Vysoké školy ekonomické, hned 14.3. předal flash disk z videí, která potvrzovala moje slova o průběhu celé události. A bohužel ty procesy byly nastartovány už tím nešťastným prohlášením a běží dál. Mě nezbývá nic jiného, než se bránit, protože i vy teď v úvodu jste řekl, že několik set lidí zautočilo na Národní muzeum. Já jsem, prosím, v té chvíli tam nebyl. Já jsem přicházel po skončení té demonstrace úplně od někud odjinut a požádal mě v horní části Václavského náměstí tento člověk zraněný o pomoc. A já jsem přesvědčen, že za to bych tresta být neměl, za to bych spíš měl být pochválen, ale dneska je taková doba, že se hledají záminky, jakékoliv záminky k tomu, aby mě odvolali z funkce. A Ševčíku, my jsme samozřejmě v tom úvodu řekli to, co říkáte vy, že váš argument je to, že jste pomáhal zraněnému. Nicméně pojďme se posunout dál. O vašem odvolání mluví i někteří studenti univerzity, tak jak vnímáte jejich argumenty a probíhají mezi vámi nějaké rozhovory? No, musím konstatovat, že ani jeden z těch studentů, kteří hovoří o mém odvolání, to znamená studentů především z jiných fakult z Velkého senátu, tak ani jeden z nich mě nenavštívil, byť jsem je vyzval, když tady přišli do sekretariátu a odevzdávali dopis tady, tak jsem jim řekl, jestli se nechtějí o tom pobavit, a oni utekli. Takže já jsem připraven s těmi studenty jednat, bavit se s nimi o tom, a musím říct, že ze studenty z naší fakulty se samozřejmě o tom bavím, cítím značnou podporu, samozřejmě ne všichni mají stejný názor, a já jsem i docela rád, protože my učíme na naší fakultě kritickému myšlení a je potřeba, aby si to ti studenti sami přebrali. Tolik slova děkana Národohospodářské fakulty VŠE v Praze Miroslava Ševčíka. Já vám za ně děkuji a přeji vám poklidný den. Děkuji vám a všem vašim divákům přeji taky krásný den.